Tak můžeme, pozor! 4 lidi mexická. 3, 2, 1, pojď! Prachy jede. Uganda! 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 Uganda. Prachy chytilo to dá, prachy chytilo voda. Pozor! Chvilka napětí. Čistý zásah! Jo, trefne ale Rychle služuješ! Brejle, dajte si brejle, rychle! A vybíhá druhý závodník! Jo! Uganda! Pozor, chvíle napětí držte. Černýho! To je osmička, si myslím. Pojďme, rychle předávka. Poldo? Osmička. Dobrý konec. vybíhá nám přední závodník a jede! Ty prachio. Dva, tři, podívej se na to, to je smiley. Rychle, pojď! Jedem! Pojď! Kluci, mi toho trče. Odtrči ještě. Pryč! To je pryč. Dělej, pojď! Je zajištěná, jo? Tak to mě zajímá. Máme krásný čas! Uganda! Helmu, pro ně, helmu. Ten byl jako penalizace 9 vteřin! Líza! Mám pejt zapnutá helma! Já nejdu, Pavel. Mám to je tam paní Číko! Máme nejlepší čas, rychle! Dělej! Ať to stydem! No, dobrý, nech to tak... Tak to bude s elegancí! Dělej, já to stydem, jsme nejlepší, ne? To ani v tom černém. Pojď! Odtrče. Rychle, poslední závodníky na trati! To je nefér! Já si to museli zapínat. Jo. Ale my to nezapínali, to nezvládnu. Pojďme! Rychle, poslední pár sekund, aby jsme byli nejlepší, Jdeme na rychle! rekord. Pojďme. Vedle! Rychle,